Letošní hlavní sezónu už mají zahrádkáři a pěstitelé za sebou a nastal čas sklizně. V Třebenicích se toto období už 3 roky pojí se sousedskou slavností. Takzvané děkování za úrodu letos proběhlo pod širým nebem a lidé na ně mohli ochutnat například místní víno, med nebo domácí džem. Akci organizuje zdejší Českobratrská církev evangelická a dobrovolníci. Tady se před 3 roky vyskytlo přání poděkovat společně křesťané, nekřesťané, evangelíci, katolíci, ti, co se umějí modlit, i ti druzí, prostě poděkovat, protože se urodilo, všichni máme radost ze švestek a ze slivovice a z vínečka a ze všeho dobrého. Tak za to děkujeme společně jako sousedi. U nás se urodila hlavně réva vina, mám tady 2 odrůdy ze své produkce a je to Frankovka a Rivandr. U nás se urodily hlavně meruňky, ale máme pochopitelně na zahradě i česnek, brambory, víceméně jako na každé větší zahrádce za každýho barákem. Ale myslím, že se nám to povedlo letos. Klidně můžete přijít ochutnat marmeládu. Na akci nechyběla ani tvůrčí dílnička pro děti a improvizovaná živá muzika. A protože počasí letos přálo nejen úrodě, ale i děkovací slavnosti, odpoledne si všichni užili.